Vážení sportovní přátelé, dovolte, abych vás přivítal na zápase 25. kola České fotbalové ligy, ve kterém budou naším hostem západočeské Karlovy Vary, tým ze 16. místa ligové tabulky. Karlovy Vary jsou na sestupových příčkách a bojují o přežití ve třetí lize. Na základu ztrácí aktuální výstup je toho a ve 41. utkání se hosté umejí vedení 1-0. Celkem gólu je hráč číslem 15, Marián Geňo. Jsme minulé nadšení z Kunic, dobrá nálada, dobrá hra,
ale bohužel dneska se to neodrazilo. Kdo tady viděl první poločas, tak musel vidět, že naši hráči byli hodně nervózní, protože pro nás ta situace byla taková, že když porazíme Karlovy Vary, tak je dostaneme hodně dolů, takže se vlastně hrálo o 6 bodů. Poločas jsme prohráli 1-0, v kabině jsme si něco řekli, kluci potom de facto to odbojovali a odměnou jim byly ty dva góly, které jsme dali, a tím vlastně získali 3 body. A jelikož tabulka je hodně vyrovnaná a pro nás hrál celý tohleto kolo dost velkou roli v tom, že jsme se trošku otrhli a máme dneska 40 bodů, tak bych to nějak tak shrnul, že hra nic moc, bojovnost velká, ale důležitý jsou právě ty 3 body a já si myslím, že pro příští utkání už budeme daleko klidnější a odvedeme dobrý výkon. Zajíždíme do Roudnice, která vlastně v soutěži kraluje teďka na jaře a snaží se zachránit. Já myslím, že se nám to povede a že se nám bude dařit i dále.